Tak. A už máš dvě ruce, jo. A teďka vyber jednu olíku, která bude umytá. A jednu, která bude neumytá. A dokres si, co si myslíš, že taková umytá ruka na sobě má a co taková neumytá ruka na sobě má. Kalano, tady je ta neumytá. A co to na ní je? To je ten bacil. To je bacil, správně. A můžete tam ještě něco dokreslit? Jo. Tak já ti tam také dokreslím červíka. A ta umytá, ta má jaké výhody? Tam nakreslíme O jako olík. Tak jo. Jako se tupcej. A co ještě může být na té špinavé ruce? O jako bacil. No bacil tam je, ale může tam být i nějaká špína, jako třeba když přijdeš venku, tak může být černá, ne? A trošku jí tam jako no, to začerní. Tak, jak jsi správně řekl, tak na rukách můžou být bacily. Ty bacily, těch se můžeš zbavit právě mytím rukou. Samozřejmě jen částečně a ne každý člověk, který je nemocný, tak si špatně myje ruce. Takhle to nefunguje a váží se to jenom na některé bacily. Samozřejmě, ale člověk si může i moc mít ruce a to potom může způsobovat třeba suchou kůži. Mm-hmm. Takže kdy si myješ ruce, Olíku? No a ještě je dobrý se umýt třeba před tím jídlem, ne? Před jídlem, když přijdeš zvenku. A takhle. A možná... A takhle. Jo, takhle přesně. Nebo i když si šťouráš v nose nějaký hloubky. Správně, Olíku. No. A ukaž mi, jak se máš ruce. Takhle. A co mejdlo? No. A takhle. A bolí. Správně, správně, Olí. A bolí. Mýdě a bolí krady. Tak, to bylo úplně ukázkový, si myslím. Takže mytí rukou tě teda odchrání, může ochránit před čím? Před bacilami. No, a víš, kde ještě třeba můžou být bacily? Nejčastější je, nejvíc bacilů je na mobilních telefonech. Takže asi i s nimi opatrně. Ano, přesně tam. Takže ruce nejsou všechno. Jediná prostě věc, přes kterou člověk může chytit jako bacil. A musí si člověk dávat pozor i na to, aby třeba u jídla nemobiloval. A nechtíky, přesně tak. Ty by se měl mít jaký? Žlutý. Žlutý úplně ne. Ale ty nechtíky jsou nejlepší, když jsou ostříhaný. A víš proč? Protože ostříhaný nechtíky, tak za ně se nechytá ta špína právě. Víš, Olíku? Takže proč teda ty nechtíky? No, protože se musí nostříhat, abych mohl sundat nějaký lego od nějaký výstavy, tak to musíš mít, je ostříhaný. No, tím bych se taky jistá, ale jo, měly by být ostříhaný, přesně tak. A taky se ti za něma může chytnout hlína a různé věci, jo, protože ten ne, tak máš a přesahuje. Tak oni se pod ní můžou chytat právě různý, jako třeba hlína, když jde zvenku a tak.